Takže ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a dnešní video je vlastně o tom, že bych vám chtěla říct třeba co můžete najít na Star Stable webu. Jinak tohle video je speciálně pro moji kámošku a jejího bráchu, protože si vlastně stáhli Star Stable a ptali se mě vlastně jak udělat to, aby se ve hře mohli vidět. Takže tohle to vám řeknu. Dneska řeknu vám i, jak si změnit heslo a jak si reademnout kód a takové věci, což já jsem ze začátku jako nevěděla. A řeknu vám i, co znamená Star Rider, Lifetime a tak, chápeme se. Takže můžeme jít na to. Takže jako první si do Google napíšete Star Stable a otevřete si hned první odkaz, což by tam mělo být napsané něco jako Star Stable Online Gameful Adventures nebo něco takového by tam mělo být. A vlastně na to, když kliknete, se vám tady ukáže takováhle úvodní stránka. A vlastně, když jste teda na počítači, budete tam mít Play Now a potom Login. Ale když jste na mobilu nebo na iPadu, teda na tabletu takhle, tak tady budete mít tyhle ty 3 čárky. A tady, když vlastně, já se teďka budu pryč z mého účtu, tak vlastně tady, když zmačknete Star Rider, tak tady vidíte teda, že Star Rider na 1 měsíc stojí vlastně 109 korun, na 3 měsíce 249 korun a navždy stojí 1299 korun. Takže se můžeme vrhnout na to, co teda vlastně Star Rider je. Takže Star Rider je vlastně to, že můžete, jak tady vidíte, jít úplně do celé mapy. Teda jsou tu jenom místa, které se otevírají levelem, což je například Wildwoods nebo Golden Hills, Dino, Epona a to je, pak ještě Jarlheim a vlastně dalo by se říct i Jorvik Stables. Tohle se otvírá levelem. Jinak vlastně můžete úplně všude a vlastně když si koupíte Star Rider třeba na měsíc, to je příklad jenom, tak tady můžete vidět, že na začátek, když si ho koupíte, tak dostanete, teďka je vlastně double, takže dostanete 200, ale normálně dostanete 100 Star Coinů na začátek. Když si koupíte zase jako navždy Star Ridera, tak máte 1200 Star Coinů na začátek. A vlastně potom jsem vám každý týden v sobotu přičítají vlastně 100 Star Coinů, ať když si koupíte třeba 1 měsíc Star Ridera, 3 měsíce nebo navždy, je to úplně jedno, tak po každý se vám prostě 100 Star Coinů za týden jako připočítává. Takže tohle je Star Rider, jinak můžete si kupovat různé koně, což můžete i když nejste Star Rider, ale máte vlastně, když jste Star Rider, tak máte takový jako větší výběr, bych řekla. No a vlastně Lifetime je to, že to je vlastně to samé jak Star Rider, akorát vlastně v Morelandu máte takový Lifetime shop, což není shop, ale je to spíš prostě takový reward shop, dalo by se říct. Ale prostě můžete si tam jako vybírat různé věci zdarma, oni je tam přidávají i někdy, ale na začátek hned tam dostanete takové hvězdičkované věcičky. A tak. Takže tohle by byl Star Rider a Lifetime. A vlastně tak. Jinak, když už máte účet na Star Stable a vlastně potom se tady přihlásíte, tak tady se vám ukáže vlastně takováhle vaše domovská stránka a vlastně ukážou se vám tady různé informace, takže vaše jméno, nebo jestli máte Star Ridera, nebo na jakém jste serveru. Takže tady vlastně v ikonce Star Coins, tady můžete vidět, že si můžete koupit Star Coiny
A Starcoiny jsou vlastně na to, že si za ně můžete koupit v podstatě všechno, dalo by se říct. Takže si můžete koupit koně, vybavení, vlasy, make-up na postavičku, můžete si koupit stáj někde jinde než v Morlandu a je to úplně na všechno, dalo by se říct. Jinak double, což je teďka, znamená to, že vlastně že si za stejnou cenu koupíte dvakrát víc. Takže když si normálně za 59 korun koupíte 100 Starcoinů, tak teďka si za 59 korun koupíte 200 Starcoinů. Ale není to teda navždy, ono to je většinou, teda vždycky je to na nějakou určenou dobu, ale to nevím přesně na jak dlouho to je. Pak se dostáváme ke kolonce Redeem a Code a nevím, jestli to furt funguje, myslím si, že to mělo fungovat do nějakého 19. ledna, ale tady si vlastně můžete zadávat různé kódy, co Star Stable vydá a třeba na 300 Starcoinů bylo musíte všechno teda psát velkými písmenami a ten kód, co byl teda do toho 19. byl Warm Wish 2020. Když dáte Redeem, ano, já už jsem ten kód použila, ale vlastně když ho použijete, tak se vám redeemne, ale nevím, jestli furt funguje. Potom tu máme kolonku Settings, což je, dalo by se říct, to nejdůležitější, co vlastně potřebujete. A vlastně tady můžete vidět vlastně typ vašeho účtu, což znamená, jestli máte Star Rider nebo jestli nemáte. A tady máte dole váš server a prostě e-maily, jako jestli vlastně souhlasíte s tím, aby vám posílali novinky, potom různé akce a tak. Potom tady máme purchases, nevím, jak se to vyslovuje, ale když dáte see all, tak tady můžete vidět vlastně, co jste kdy platili. Každopádně se vrátíme sem. Když dáte reset password, tak tady zadáte vaši e-mailovou adresu a tam to změníte, to tady teda nebudu bohužel ukazovat, ale kdybyste nevěděli, jak se změnit vlastně heslo, tak mi určitě napište do komentářů, jestli byste stáli o nějaké takovéto video a já bych ho když tak natočila. Vrátíme se teda na, jak se přesouvá server. Vlastně když půjdete teda do toho nastavení a potom tady máte takovou kolonu server a potom tady vidíte váš server a pod tím je Move Server. Tak na to, když kliknete a potom vlastně kliknete na jakýkoliv server, co chcete, třeba teďka Candy Cloud a potom tady musíte teda potvrdit tyhle ty věci a potom dáte Confirm. A já si to teda po videu potom změním znova, protože chci být na 2, protože teďka tam mám klub a tak. Takže si to změním. Aha, dobře. No a vlastně tak. Doufám, že jsem teda z webu na nic nezapomněla. Každopádně mělo by to být nejspíš vše. A tak. Takže pro dnešní video by to bylo asi vše a zdím čusky.